Ahoj, já jsem Adam z e-shopu VodaFree.cz a dneska si zodpovíme jeden z vašich nejčastějších dotazů, což je výměna ventilu na vaší IBC nádrži. Hodně často se stává, že se mechanismus zavírání toho ventilu rozbije, konkrétně zavírací klapka uvnitř. Nejprve musíme zjistit, zda se dá ventil vůbec vyměnit. Podle těchto výstupků, tady a tady, jsou tam celkem 4, bezpečně poznáme, že ventil je na závitu a budeme ho moci vyšroubovat. Pro demontáž ventilu dáme páku do otevřené polohy a poté rukama ventil povolíme. A můžeme vytočit. Nutností je změřit průměr závitu, protože existují 4 varianty. Stačí s finovacím metrem. A můžeme nainstalovat nový ventil. Nejprve sundáme pojišťovací šroubek, ventil dáme do otevřené polohy a můžeme našroubovat. A ventil povolíme a vytočíme tímto způsobem. Pokud to tímto způsobem nelze, ukážeme si vychytávku, jak na to. Sundáme z nádrže horní příčky. Teď můžeme plastovou nádobu z klece vyndat. Plastovou nádobu dáme vzhůru nohama a nyní můžeme povolit kleštěma nebo třeba hasákem. A našroubujeme nový ventil. Máme hotovo. Po sundání ochranné folie můžeme začít nádrž používat.